Kdo vyhraje tenhle ten 100 hráčů event, vyhraje nějaký plášť nebo nějakou kosmetiku z Lunaru nebo Badlionu a tak. Nebo třeba Optifine Cape samozřejmě, pokud jako nehrajete na Lunaru nebo na Badlionu, můžete vyhrát i Optifine Cape. Já jsem se dostal na hestrinku v event. Počkej, no to snad ne. Hej, berem bloky. Ne, tak škoda. Oni si tu berou bloky, počkej, oni si tu podkopali. Oh, beru bloky. Jo, jsme volný. Já to vítám jak balony, když jdu prostřed. Dobrá, jdeme. Lehký. Že strkat tu verzi. Yes, ale jsem tam. Yes, easy. Tak jo, běžíme lidi. No tak jsem to nedal, no. Kámo, to nedám, hej. Já to dal, easy. Tak tohle byl můj nejlepší skok do vody, co jsem kdy dal. Yes, jsem tam. Hele, tak zkusíme takový malý event. Nikdo se nesmí hnout. 3, 2, 1. What? A dáme si typovačku, nebo jakoby rozřazovat. Jdeme za freestrem, ne, nebo jo? Jo, já to za freestrem. Červená! OK, červená. Oh, ah. OK, Rizriku, jako blbej pokus, hele, blbej pokus, šéfe. Rizriku. OK, tak to Henry docela zabil, ty vlko, tady. Halo? A jedno teď.
necháme chvíli běžet a otočím se. Hele, se otočím. Co kdybychom dali normální PvPčko, hele. OK, ten na to měl přesně. Jděte ven, ať tady jako nezavazíte. A mizím. Dole. OK, tak tohle už hodně napínavý.